Takže čus, Bozo, tři si ubrus a dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu z Half-Life Alyx. Minule jsme skončili tam za tím vlakem, protože tam se mi to začalo sekat, takže jsme si to dali hezky. Aha, pozor. Takže si to dáváme hezky. Starika. Takže lidi. Teď je trochu klid, takže vás vítám u dalšího videa z Half-Life Alyx. Minule jsme skončili až tam za tou bránou, ale tady se mi to začalo sekat, takže vlastně z toho videa bylo potom na konci úplné doslova hovno. Takže jsem se rozhodl, že to tady natočím znovu, takže pokud se vám video bude líbit, můžete dát like, pokud nemáte odběr, tak hoďte, aby vám nevnikl další videa a my jdeme teda na to. Tak, dobře, takže skončili jsme minule, tady jsme to ještě procházeli a tady se nám to začalo pěkně sekat. Že to bylo vlastně úplné fakt kus hovno. Tak, máme injekci, tak si ji dáme do hlavy. Tak. Tady máme zásobníček. Dáme tomuto flákanec. Měl se zvožrat. Tak, tady máme rezin. Výborně. Tady nemáme, a počkej, já jsem si říkal, že jsem něco přehlédl. Tak, tady máme kávičku. Z minula na nás tady počkal. Takže ti blbečci zašli doslova, mohli jít až za mnou. Tady máme krápku. Náboje, do brokovnice. Super. Tak, tady máme rezin. Máme 27. Výtučně, nádherně. Tak, tady už asi nic. Housenka, hele housenko. Nechám tě, tak. Hacking time. There's a control station override nearby. Takže zkusíme to první takhle. Ale pochybuju, že bych to měl mít takhle. Zkusíme to dolů. To je docela za mě těžký hacking time. Počkej. Možná ani tak nebude těžký hacking. Je to teda, musíme to tady rozdvojit, že jo, vždycky. Že to uděláme vrchem. Tak. Máme to. Tak to nám šlo velmi líp než minule. Tak, tady máme, tady jsme skončili, přesně tady. A trochu poskočíme. Tak, musíme jít sem. Tady máme boťárez, žabku nějakou, co tady máme. Asi to mám otevřít. Juj. Nic těžkého pro nás, takže počkej, tak si to máme tu v tom bordel. Takhle. Počkej, jenom to jde. Juj. Nějak takhle. Juj, tady mám to ještě něco. Tak, výborně. Tak. Se nám otevře tady byl ten panel. Tady máme pip nějaké. Co tady máme? Otevři to. Joj, zdroj. Ten bude 100% tu. Oh, there. Toto mi dej. Skřínka. Že by to bylo tu. Oj! Náboje. To bude tu. Yes, tady to máme. Tady prosím, ať jsou tu luty. Shit, nejsou tam. Tady bude něco 100%, já to cítím. Tady, no tak ne, no, nevadí. Trickshot. Dáme trickshot. Let's go. Nádhera. Za chvíli nám pojede vláčisko. Ty vole. Okay. Všechno povytahovat. Ale jedno nám chybí.
Zatím si to tady připravíme. Ty vole, co to tam je? Takže, takto, výborně. A teď musíme ještě pro tu blbé dveře jít pro ten, pro to kolečko. Nebo nevím, co to má být. Oj. Já to vidím. Co to je? To mě děsí tady toto trochu. Piči. Oj, tady jsou dva, jo, dokonce. A. No, tak tomu to dáme ochutnat brokovnici. Joj, headcrab. Joj. Tak tam už se asi trochu nepohne, no, headcrabáček, chudák. Spadl až tam do hlubin. Tady, jo, tady bude asi v jednom z těchto ten loot. To už je otevřené. Někdo vyloutil před náma a tady to máme. Tak, ježiš, co to je? Takový kolečko, že by to bylo nějaké nové kola na auta. Aha. Tak Alex, co děláš? Tak, máme to. Oh, páčka. Okay, tak pojď. Aha. My jsme to urvali, ty vole. Tak otevírej do řití. OK. Ty vole. Aha, už. Pojď, joj, jdeme. Teleport. To je ta páčka. 10 sekund. Tak pojď. Už jede. Už jede. Už jede. Pojď, pojď, pojď. Joj. Joj. Wow. Uj, ještě komín, ty vole jsme zhodili. No to je výborné. Jo, bílo. Fuh. Tak to bychom měli. Už to už nemůžu. Oj, oj, oj. No, máme tu vstup. Oj, oj, kombajn. I don't know, but we need to find Dad. Tohle jsou lidi asi ti praví kombajni, toto jsou jenom prostě týpci, co pro ně pracují. Toto jsou praví kombajni, no a oj, pozor. To jsou fakt nechuťáci, jako čumte na to, to je takový jiný, ani jak to říct, ty vole, toto jako, no, to je jen pařa, víte? Ty vole, no jdeme radši dál, než nás to tady chytne za prdel. Tady další kombajn. Tak, to bychom měli. Takže, co máme tu? Aha, tady máme tu celu, nebo co to je? Rakev. Tady je táta. Tati. Pojď sem. Pojď. Pojď, pojď. Pojď, jaj. Tak ty jsi kopat. No což. Aha, Vortignaut. Ty mi ho zachránil? Ano, Vortignaut. Jo. Výborně. Výborně. To je kamarád. Výborně, Vortignaut. The thing was the one I found is some sort of super weapon. A super weapon? It's something big. They got it here in the QZ in some kind of vault. But they're about to move it. Where, I don't know, but it's going to be soon. Then we gotta steal it before they do. Yes. And look. I managed to pocket this combine data pod. If I can decrypt it, we can figure out how to use their weapon against them.
So what's the plan? You head to the vault. I'll take this thing back to Russell's and get to work. Wait, where is the vault? Dad, where's the vault? Look to the northern star. Yes. Look to the star. Got it. Dad? It's right in the middle of the QZ, and it's big. Get above ground and see what you can find. I will accompany the Eli Van. Ano, správně. Jo, bezpečí. Výborně, Vortignaut. No, jak... A on nám to hezky ještě připraví. O, taká záhadná energie. A i Vortignaut nás má rád. Super. Ten nás hezky looty. 30. To je výborný. Tak, co máme? Hacking, ojojoj, toto nemám rád moc, to je co. Dobře, dvě modré jsou. Takže. No ježišmarja. Tady, ne, ej. Ne, toto. Tak, no, teď se to ještě. Žlutá byla tady. Ono jako toto je asi nejvíc easy, ale prostě na to zapamatování. To je docela těžké, no. Tady byl loading. Nebude to ještě loading. Nějaký loadout, kdybychom tu měli. A má to kurz kůžel. Oh, něco slyšíme. Nějaké hučení. Něčeho. Tak. You know, kde to jsme? It got a bit messy back there, but did get dad back. Yeah. That's probably gonna draw some attention. Not probably, actually. It's definitely drawing attention. Look, they're looking for you now, okay? So just be careful. You know, if we can get this weapon, we could change things forever. Yeah. Resin? If. Look, I know we've only been working together for a few hours now, but I want you to know I'm proud of you. Okay, you're under a lot of pressure here. Wow. Really? Nice. So much pressure, in fact, that I hesitate to even bring it up, but I did notice that when you reached out for your father's hand, had he actually grabbed it, his grip would have crushed all the delicate senses in the Russells. Ah, okay. Totally understandable, and would have been worth it, by the way, in this case. Right. Having said that, I have a hard time imagining another situation where that would have been the case. Dol bych to, and much like your father, the Russells are priceless. Okay, so just, you know, moving forward. Russ, I promise your gloves are safe with me. Tak to chcete nějaký beňál? Kanďoš? No, my máme i někam tady, no, takže. Máme tady, ale přece tady jsou ty luty. Vždycky tady všechno prohlédnout. Už nám tady hučí, to asi super zbraň, nebo co to má být. A co máme? Tam jsou další dva reziny. Nožití. Kolik rezinu? Tady, oj, dej mi to. Tak, kam máme i tady po těchto trubkách. A tady jsou pootevřené dveře. Tak co tady máme? Joj, nějaká ID card. Tady potřebuji nějakou kartičku. Oj! Tak pojď. Bum. Dostal jsi. No a tady máme nějakého týpka, který nepracuje. Za co tě platí, ty debile? Vypadni z té židla, to převezmu tady za tebe. Ještě tady cíčko, ty vole, si pokuřeš a tady máme tu tvoji kartičku. No, luty? Nemáme asi. No jenom kalkulačka, neuměl počítat asi podle mě. Tady budou luty. No jasné, že by nám tady nedali. No lidi, takže tady máme nějakou kartičku. Tu mám přeložit asi nám, ale tam se podíváme až v dalším partě. Takže pokud se vám dnešní video líbilo, můžete hodit like. Pokud nemáte odběr, tak hoďte vám někde další videa. A já se budu těšit u dalšího videa a zatím čus.